Ahoj, já jsem AJ z portálu d3peria.cz a dneska vám chci představit v podstatě nehraný, přesto však velice zábavný build pro Demon Huntera. Musím říct dopředu, že build je hodně zábavný a i poměrně dost akční. Jeho možné hrát jak na softcore, tak i na hardcore. Je zábavný na solo hraní a i v partě může být oblíben, pokud ovšem bude v partě pochopen. U tohoto buildu by měly být základní dvě věci. Za prvé, velká rychlost útoku a velká rychlost pohybu. To je, dá se říct, alfa a omega tohohle buildu, který, jak za chvilku poznáte, je zaměřen na zpomalování ve všech jeho podobách. Také vyžaduje poněkud vyšší zásobu disciplíny. Schopnost přežívat, survive, tohohle buildíku je závislý ne na velké rychlosti pohybu a na rychlosti vašich útoků, ale také, dá se říct, na myšlení hráče. Pro hračičky je tento build požehnáním a zažijí si s ním dost zábavy. Ale teď už se pojďme vrhnout přímo na skilly. Entangling Shot. Váš jediný útočný skill s první runou, kterou budete používat, sice má v základu jen v úzovkách jen 90% weapon damage, ale vyvažuje to tím, že útočí na 4 cíle a zpomalí je o 60% po dobu 2 vteřin. Dalším skillem je Mark of Death s rovnou voli, neboli Marka, jak si říká, a je to důležitá součást vašeho boje. A to velmi důležitá. Kdo neví, tak s touto runou dáváte Marku na zem. A proto je důležité, jak se v boji chováte a také, jaké máte taktické myšlení. A k tomuto skillu alternuje Spike Past s runou Sticky. A tento skill poslední dobou používám více a stává se pevnou součástí tohoto buildu. Přidávám totiž někdy tak vyžadované velké poškození. A díky tomu, že se tato past chová jako Marka s 16-jardovým výbuchem, který udělá přes 400 weapon damage, je to ideální doplněk pro tenhle build, protože díky zpomalení vám protivníci drží při sobě a to je jejich smrt. Další skill je Kaltropa s první runou a uzavírá takovou svatou trojici skillů. Tady toho Demon Huntera jsem pojmenoval Slimák, protože se všechno okolo plazí a pod nohama všech nepřátel to zpomalení vypadá jako by takovej sliz. A je to i z toho důvodu, že runa Luke na Kaltropu dělá 80% slow. No. Následuje další skill, je to taková netradiční podpora. Je to váš společník, ale já jsem vybral runu Pavouka, co dává s každým svým zásem 60% zpomalení na 2 vteřiny. Tento více než čtyřnohý přítel vám zajistí další zpomalení a pojistí vás třeba, když utíkáte a potřebujete elitky při ústupu trošku zpomalit, když se potřebujete nadechnout, připravit se, tak ten pavouček je může zpomalovat. Klasický skilly zaujímají další místa a to je Shadow Power a Smoke Screen. Redukce poškození a chvilková nesmrtelnost samozřejmě nesmí chybět, protože i přes vaši velkou rychlost útoku, kterou byste u tohohle buildu měli mít, a přes plošné zpomalení se na vás někdy může něco dostat. Po případě vy se k ním můžete dostat, například v případě Vortexu. Pasivní skilly, tady používám CTVčko, který podpoří našich 90% weapon damage toho entangling shotu a přidá mu 15% poškození navíc do všech zpomalených nepřátel. A protože zpomalujete absolutně všechno, tak se vám ta damage začne hezky načítat už na 105%. K tomu máme klasicky archery, to nám přidá dalších, nebo přidám to příjemných 10% větší šanci na kritický zásah. Jako poslední používám vlastně rychlou nohu, což je velice dobrá volba, když ano, tenhle skill můžeme alternovat například se Steady Aim, který teďka tam vidíte. Já osobně ale volím tu rychlou nohu, protože o 15% větší rychlost pohybu, k tomu bodky aspoň 10% a jste jako formule.
aspoň z pohledu těch zpomalých protivníků. Pokud ale dosáhnete nebo dotáhnete svý vybavení do stádia rychlého běhu, můžete to vyhodit a dát si tam třeba perfekcionistu, který vám přidá něco málo resů, armoru, životu a taky vám slevní skilly, co stojí disciplínu. Já si tam pro teď nechám ten stadium, aby byla větší damage. Teďka něco málo ke gameplay. Hraní za tohle Demon Huntera nebo je to zábava a zároveň je to poměrně těžký. Základem je zpomalování 4 cílů a házením marky na to správné místo nebo dávání ty styky na větší počet spoutaných nepřátel. Já třeba osobně se třeba trošku naběhnu dopředu, hodím kaltropu, potom nahážu styky trapu a pálím, co to jde. Do party bych osobně doporučil vyměnit tu rychlou nohu za toho perfekcionistu nebo za ten stadium, jak už jsem říkal. Díky tomu váš primární skill dosáhne 90% plus 15 za CTVčko plus 20 za stadium, což už dělá 125 weapon damage do 4 cílů a to už začíná být znát. Osobně si třeba ještě pohrávám s myšlenkou hrát to s legendárním Lukem Winforcem, se kterým můžete mít až 50% šanci na knockback, na odhození. Ale to už jsem se možná trošku moc zasnil. Nakonec je důležitý říct, že předností, hlavně pro partu tohle buildu, se ukazují až přibývajícími MPčkama. Takže na malý MPčko jste schopni díky ty rychlosti útoku a přestupa zabít na IK. Ale na těch velkých MPčkách, jako je 7-8, kdy jsou ty moby rychlí a jsou schopni se na vás dostat a umlátit vás, tak tady se to obrovský masivní zpomalení všeho, co potkáte, začne strašně projevovat. No ale to bylo dost teorie. Pojďme si dát praxi. Já si ještě vyměním tu fast. Tak. A půjdeme to zkusit. Dáme si bičov korzy. Klasiku. A uvidíme. A tohle hezky rozstřílíme. Tak, kde máme nějaký mobíky? No, takže tady. Nážeme pár pastiček. Začneme střílet a jakmile jednu zabijem, tak všichni ostatní bouchnou a vemou všechno sebou. Krásně si teďka viděli. Tu marku poznáte, že tam takový hezký. Tak, se hodíme pást. No, krásně nám to popadalo. No, jsem trošku nerozehraný, ale nevadí, mělo by to být OK. Tak hraju to samozřejmě na softu, protože jsem se rozhodl, že na tom softu budu moc vám ukázat trošku víc než na hardcore, kde to může lagovat a podobné věci. No vidíte, zapomněl jsem si volat zvířátko, který to ještě tankuje. Ta past je dobrá, že vydrží půl minuty na tom nepříteli. A samozřejmě krituje. A jestli tady najdeme nějaký ještě hezký velký stádečko mobů. Zabijeme. Pojďme si najít nějaký velký stádečko mobíků. Ty dva necháme za sebou. No zrovna tyhle ty jsem nechtěl. A máme tady další lidky. Viděli jste, jak to hezky bouchlo na všechny. Nážeme nějaký pasti. No nenážeme, protože umřem. Je to hrůza. Na softu nemám žádné vybavení. Si kouknete 360 000 damage, ale rezisty nic, HPčka nic. Jsem zvyklý, nejsem zvyklý. Zkusíme
jsou zpomalený, nemusí se na vás, když nebudete chtít, nemusí se na vás vůbec dostat, můžete to hrát hezky takhle odzadu. Je to všechno hezky zpomalený. Tak, už mi někam dál. No, tak tohle bude ideální. To je ono, to je ono. Nahážem marky. Vidíte, krásně ta marka vzala sebou všechny. Dobrý, že vlastně bouchne vám jedna marka, pak vám bouchne druhá marka a prostě odpálí se to všechno najednou. Vidíte, má to krásný rozptyl, krásně to bouchá. Poznáte to podle toho fialového označení na tom obově. Další výhoda tohohle je krásná, když se podíváte, že vlastně vy zasahujete 4 cíle. Takže když se vám podaří ta marka hodit nějak rozumně na hodně cílů, a vlastně podaří se vám to na ty dotyční zrovna 4 cíle a pak je dokážete taky najednou zabít, tak by to mohla být paráda. Když se podíváte, ta kaltropa jak je zpomalila 80% na to, že jsou fás na infernu, to zase taková bomba pro ně není, plázejí se hezky pomalu. To je docela paráda. To je dobrý nápad, můžeme si ukázat, když už je jenom boss. Urváme zvířátko. Tak. Necháme toho velkého šmudlu. Tak, hele, podívám se, jak můžu být rychlej. Pojď. Podívejte se, jak se plazí a to je fast, jo. Vydrží to 6 sekund, díky těm sísíčkům, jak jsou teďka udělali na Inferno, tak to opravdu 6 sekund vydrží. Takže je to paráda. A pokud máte nějaký, nějakýho Barbara, co je plošně, třeba s Rente nebo takhle, tak můžete pod například, zkusím si to ukázat, jestli to teda půjde, můžete naběhnout někam dopředu mezi strašně velký počet mobů a na jednom místě prostě zastavit. Někdo s plošňákem, třeba Wizard, tam může naběhnout a totálně to rozsekat. Tak, tady jsou ještě nějaký mobíci, kouknem se. Mobíci, natáčím tady, potřebujeme vás, ukažte se. No, jsou jenom dva. No, paráda, hele. Takhle to tam hodíte, teď jsou všichni zpomalený. Bum, a je konec. No, to je prostě luxusní. Samozřejmě já teďka hraju neupatrně, hledám obě a tak. Takže když to bude rád trošku hlavu víc, to bude samozřejmě poznat. Jdete naházet na všechny a zase. Zasahujete 4 cíle. Tak. To by mohla, no ještě tady to si dáme. Mohl být to přesný, pomoc, umírám. No, je to krásně. Pravdu, je to, není to jakoby, je to takový kompromis tohle hraní mezi silným plošňákem a silným cílem na jeden. Je to spíš možná víc do party, nebo víc pro ty lidi, který už nudí, že všechno zabijí na IKáčka, i když se podíváte, tenhle skill přes tu marku prostě, i když to není nějaký silný multishot, který je teďka oblíbený nebo podobně, tak myslím, že to může být příjemná a zábavná možnost, jak to celý hrát. Bylo myslím na ukázku dostačující, ještě vám ukážu, s jakýma parametrama jsem to hrál.
nebo s parametrama, a mám 40% šanci na kryt. Ty kryty nejsou v podstatě vůbec důležitý, i když na druhou stranu musím říct, že kryt šance, kryt damage díky té pastě, která dává 404% weapon damage v 16 yardech, je to znát. A díky tomu entangling shotu si ty enemáky skrz sebe můžete provázat. Když se vám podaří zasáhnout třeba 2-3 cíle, tak si spoutáte třeba 16 na jednou mobu, jo, nebo 12. A na tom jednom místě prostě ta past je pak totálně rozseká. Víte, hrál jsem to s 500 rezistama poměrně, 50 000 HPček, docela slušná damage, 60 000. Tenhle build, nevím, jestli jsem řekl, tak tenhle build je lepší asi pro jednodušší kuši, rozhodně pro ně jsou hodně rychlýho, po případě můžete uvažovat tady nad Winforcem, který já tady dám Scoutíkovi. Tak jo, to bylo teda všechno. Já vám poděkuju za sledování. No a uvidíme se zase u nějakého z dalších návodů. Takže se mějte moc hezky a pa pa.